Sdílel jsem s vámi, že souhlas s Bohem zahrnuje radikální změnu celého našeho způsobu myšlení. A biblický název pro tuto radikální změnu je pokání. Tato změna je možná díky přijetí Božího slova do našich srdcí a myslí. Když tak učiníme, Boží cesty a Boží myšlenky nahradí naše cesty a naše myšlenky. A tak se tato změna myšlení stává skutečnou realitou v naší zkušenosti. Navrhl jsem 4 hlavní oblasti, které jsou součástí této změny našeho myšlení. První, cíle, druhá, priority, třetí, postoje a čtvrtá kategorie. V oblasti cílů jsem nastínil, co považuji za 2 hlavní cíle Boha v celém jeho jednání se stvořením. První je jeho vlastní sláva a uspokojení. Všechno ve vesmíru je nakonec určeno k tomu, aby Bohu přinášelo slávu a uspokojení. Druhým cílem je dokonalost. A vzal jsem si příklad ze stvoření, kdy Bůh kontroloval všechno, co stvořil, etapu po etapě, a nepokračoval dál, dokud neviděl, že je to dobré, a jak je celkové stvoření, součet toho všeho, nejen dobré, ale velmi dobré. To je vzor, který se táhne celým Božím jednáním. V oblasti priorit jsem pak uvedl, co považuji za 2 hlavní Boží priority. Za prvé, příchod Božího království na zemi. A tato priorita je uvedena hned na začátku modlitby Páně. Přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Je to příchod Božího království na zem, za který se modlíme. A druhou prioritou je věčné před dočasným. Bůh nikdy neobětuje sebe menší zlomek věčnosti za nejdelší časový úsek. Vždy pracuje s ohledem na věčnost. A když s námi jedná, pracuje na všem pro naše věčné dobro, aby z nás udělal charakterově nejlepšího člověka, jakým můžeme být po celou věčnost. Dnes budu mluvit o sdílení Božích postojů a opět je to důležitá součást toho, abychom své cesty a myšlenky sladili s Božími. A chci vám naznačit postoj, který je podle mého názoru pro Boha nesmírně důležitý a rozhodující ve všech Božích jednáních. A myslím, že většina křesťanů má tendenci téměř ignorovat. Takže vás možná překvapí, když vám řeknu, co to je. Postoj v Bohu, o kterém budu nyní mluvit, nazývám nekonečnou pozorností k detailům. Ve vesmíru máme to, čemu se říká makrokosmos, velký všeobjímající celek, a máme mikrokosmos, malinký kousek někde, malého broučka, malé zrnko písku, malou kapku vody a ještě menší atom, proton, neutron, elektron. Ale ať jsou jakkoliv malé, každá z nich vykazuje naprosto stejné zásady, naprosto stejnou péči, naprosto stejnou moudrost. Bůh nezmenšuje svou péči, když je nějaká věc menší. Nemá postoj typu, no, když je to velké, tak je to důležité, ale když je to malé, není to podstatné, Bůh se o to stará. A tolik z nás má takový postoj, že se neshodneme s Bohem, protože náš postoj není v souladu s Božím postojem. Kdo si kdysi řekl, že genialita je nekonečná schopnost se trápit? Myslím, že to je Boží genialita. Bůh má doslova nekonečnou schopnost se trápit. S nejmenší věcí ve vesmíru si dává tolik práce, jako s celým vesmírem. Ježíš to učil v praktickém smyslu v 16. kapitole 10. verši Lukášova evangelia a já budu číst 2 různé verze, protože si myslím, že každá z nich vyzdvihuje určitý aspekt celkové pravdy. Lukáš 16, verš 10. Kdo je věrný v tom nejmenším, je věrný i v mnohem. A kdo je nespravedlivý v tom nejmenším, je nespravedlivý i v mnohem. Komu lze svěřit málo, tomu lze svěřit i mnoho. A kdo je nepoctivý s málem, bude nepoctivý i s velkým. Platí tedy zásada, že pokud nejsi věrný v tom nejmenším, nemůže ti být svěřeno ani to velké. Bůh vždy kontroluje naši věrnost, především v maličkostech. A pokud nesložíme zkoušku v maličkostech, můžeme se povyšovat, můžeme se snažit stoupat po žebříčku úspěchu, ale Boží povýšení si nikdy nezasloužíme.
zjistil jsem, že jen málo křesťanů skutečně pochopilo zásadu, že Bůh zkoumá i ty nejmenší detaily našeho života. A teprve, když je může pominout, je připraven nás povýšit k důležitějším věcem. Nyní je to vyzdviženo ve velmi známém podobenství, v podobenství o hřivnách, které se nachází v Matoušově evangeliu 25, verš 14 až 29. Přečtu ho rychle, protože to říká tak dobře. Opět to bude jako u člověka, který se vydal na cestu a zavolal své služebníky a svěřil jim svůj majetek. Jednomu dal 5 talentů peněz, druhému 2 talenty a dalšímu 1 talent, každému podle jeho schopností. Pak se vydal na cestu. Muž, který dostal 5 talentů, šel hned a dal své peníze do práce a získal dalších 5. Tak i ten, který dostal 2 hřivny, získal další 2. Muž, který dostal 1 talent, však odešel, vykopal v zemi jámu a ukryl své peníze. Po dlouhé době se pán těch služebníků vrátil a zúčtoval s nimi. Všimněte si, že Bůh jednoho dne zúčtuje i s námi. Muž, který dostal 5 hřiven, přinesl zbylých 5. Mistře, řekl, svěřil si mi 5 hřiven. Hle, získal jsem dalších 5. Jeho pán řekl, dobře jsi udělal, dobrý a věrný služebníku. Byl jsi věrný v několika věcech, dám ti na starost mnohé. Všimněte si pořadí. Věrní s málem jsou pověřeni vedením mnohého. Ten, který dostal 2 talenty, přišel a řekl, získal jsem další 2 talenty. Odpověď byla stejná, dobře jsi udělal, byl jsi věrný s několika věcmi, dám ti na starost mnoho. Ale ten, který dostal 1 talent, přišel a řekl, mistře, věděl jsem, že jsi tvrdý člověk, že sklízíš, kde jsi nesel a sbíráš, kde jsi nerosypal semeno. Tak jsem se bál, vyšel jsem ven a schoval tvou hřivnu do země. Hle, tady je to, co ti patří, jeho pán mu odpověděl. Ty zlý, líný služebníku, měl si ho dát do rukou bankéřů a oni by mi peníze vrátili i s úroky. A vykázal toho služebníka ze své přítomnosti do vnější temnoty. Proč? Moje odpověď zní jednoduše proto, že nebyl věrný v malém. Myslel si, že na tom nezáleží. Bůh tomu přikládal obrovskou důležitost a myslím, že je velmi příznačné, že právě lidé, kteří mají méně talentů, se nejčastěji dopouštějí této chyby. O tom, jak obrovskou pozornost Bůh věnuje detailům a maličkostem, svědčí i některé další Ježíšovy nauky. Například v 10. kapitole Matoušova evangelia ve verších 29 a 30 Ježíš říká, cožpak se neprodávají 2 vrabci za groš, ale ani jeden z nich nepadne na zem, kromě vůle vašeho otce? A dokonce i vlasy na vaší hlavě jsou všechny sečteny. Všimněte si, že ani jeden vrabec nespadne na zem bez vůle Boha otce. Kdo si kdysi řekl, a to mi opravdu zůstalo v paměti, Bůh si udělá čas, aby se zúčastnil pohřbu vrabce. Mohli bychom jen projet kolem těla vrabce na krajnici a víc o tom nepřemýšlet, ale Bůh se stará i o toho malého, bezvýznamného vrabce. Ještě důrazněji na to upozorňují Ježíšova slova na stejné téma ve 12. kapitole Lukáše 6. a 7. verš. Neprodává se 5 vrabců za 2 haléře? Bůh však nezapomněl ani na jednoho z nich. V Matoušově evangeliu řekl, že 2 vrabci se prodávají za 1 haléř. Zde říká, že 5 vrabců se prodává za 2 haléře. Abyste rozuměli, 5. vrabec je vhozen zdarma. Místo 4 vrabců za 2 haléře je 5. vhozen zdarma. A Ježíš říká, že ani na toho 5. vrabce, který přijde zadarmo, Bůh nezapomíná. Není to úžasné? Necítíte se pak o něco lépe? A Ježíš dále říká, v skutku, všechny vlasy na vaší hlavě jsou sečteny. Bůh ví o každém vašem vlasu na hlavě. Je to ohromující, že? Pak řekne, nebojte se, jsi cennější než mnoho vrabců. Věřím však, že dokud nepochopíme nekonečnou boží pozornost a péči o maličkosti, nedoceníme, jak moc se o nás Bůh stará. Pokud Bohu tolik záleží na 5. vrabci, o kolik víc mu záleží na tobě a na mně. Víte, pokud se nenaučíme sdílet boží postoje, nepochopíme boží postoj k nám jako ke svým dětem. A pak ještě jeden příklad pozornosti, kterou pán věnuje detailům, což mě vždycky blaží. Vzpomínáte si, jak Ježíš jednou nasytil 5000 mužů plus ženy a děti 2 chleby a 5 rybami a všichni se najedli dost a ještě jim hodně zbylo.
A na konci tohoto vyprávění v 6. kapitole Janova evangelia se píše, že když se všichni dosyta najedli, Ježíš řekl učedníkům: seberte ty kousky, které zbyly. Ať nic nepřijde na zmar. Někdy jsem si říkal, že Ježíš byl asi prvním prezidentem ligy proti plýtvání. Učedníci by odešli a nechali je ležet na zemi, ale Ježíš řekl: seberte to všechno, ať nic nepřijde na zmar. To je Boží postoj, ať nic nepřijde na zmar.